Dobrý den, jmenuji se Anna Gajerová a zdravím vás z Losových interiérů v Plzni. Dneska mám tu čest, že tady mám s sebou tuhle krásnou plaketu, která je zároveň hlavní cenou v národní soutěži festivalu Tourfil. My v organizaci Plzeň Turismus si moc vážíme toho, že hodnotitelé oslovila naše videopozvánka do Losových interiérů a věřím, že i jejich osudy, které se nám podařilo nastínit, a především pak studiu Petrohrad, které je autorem spotu a zároveň autorem připravovaného dokumentárního filmu Pohodlné století o Adolfu Loosovi. Takže za Plzeň Turismus ještě jednou moc děkujeme a zároveň vás všechny zvu k účasti v dalším ročníku festivalu Tourfilm, díky kterému máme možnost poodhalit všechny krásy naší země a zároveň ukázat světu, že Česko stojí za to navštívit.